Ahoj, my jsme Třetí sloka, jsme z Písku a natáčíme svoje první CDčko, který se jmenuje Jako dort. Dohromady je nás 6 členů, teď tady sedíme teda 2. Máme složení klavír, baskytaru, bicí, housle, sobcový flétny, příčnou flétnu, 4 zpěvy, dešťovou hůl a to všechno v 6 lidech. Čili já, Anička, Pavel, Kuba a Peťa, moje drahá sestříčka. Dalo by se vlastně říct, že se pokoušíme hrát folk. Otázka je, co to je folk. Co hrajeme? Alternativ folk. Alternativ. Spíš experiment. Takovej Pop rock folk. folk rock. Neofolk. Dance folk. Moderní folk. Zkrátka se snažíme servírovat folk, tak jak si ho představujeme my v současné době A jak se nám líbí. svým vrstevníkům. Jak jsme začali? Hudebce. Začali jsme v hudebce. Na Začali jsme jako 5 členů základní umělecké školy, učitelky Dariny Verbový, ahoj Darino. A dali jsme se dohromady vlastně úplně spontánně. Zbyli z toho 4 vokalisti a další 2 hudebníci. Vlastně každý z nás časem zjistil, že umíme i trošku něco hrát a tak jsme to prostě zkusili. Do Music Clusteru jsme vstoupili proto, že nás už od začátku, čili už 2,5 roku, bombardují ze všech stran výzvy k tomu, aby jsme měli nějakou nahrávku, aby jsme svoje fanoušky obšťastnili nějakým CDčkem. No a o to se vlastně teďka tady pokoušíme. Proto jsme tady, proto jsme v Music Clusteru, proto jsme tady ve studiu All Senses Productions. A to je vše, přátelé.